Tak dobrý den. Předem bych vás chtěl samozřejmě přivítat. Musím bohužel omluvit Petra Macha, který mi volal, že ve škole, tedy on učí na dvou vysokých školách, takže mají nějaké mimořádné zkoušky, takže se nemůže oproti předpokladu uvolnit, nicméně je nás tady dost, abychom problematiku probrali. Jak říkal pan místopředseda Kubíček, jde tedy o schvalování ratifikace rozhodnutí Evropské rady o změně článku 136. Asi ne všichni víte, o co přesně jde. Jde o to, že ještě nejde o ten evropský stabilizační mechanismus. Do dnešní doby, nebo vlastně ještě teď, Evropská unie má zakázáno poskytovat finanční pomoc státům, které mají finanční problémy nebo problémy s rozpočtem. Ta změna článku 136 říká, že země eurozóny si mohou vytvořit stabilizační mechanismus. V zásadě tímto umožňuje vytvoření nějaké smlouvy nebo něčeho, co bude fungovat jako automatická transferová unie. Smlouva o evropském stabilizačním mechanismu již existuje a byla podepsána v červenci letošního roku všemi 17 členy eurozóny. Ještě tady nebyla nikde ratifikována a teď jde ještě o to, proč se nás to týká. Týká se nás to proto, že v přístupové smlouvě jsme se zavázali přijetím smluv, tedy smlouvě o Evropské unii a smlouvě o fungování Evropské unie, že jsme se zavázali přijmout euro. A nemáme, podobně jako třeba Velká Británie nebo Dánsko, tak my nemáme trvalou výjimku neboli opt-out z používání eura. V praxi to znamená, že ta naše výjimka, kterou dočasně máme, jednou skončí. Ten mechanismus je také popsán ve smlouvě o fungování Evropské unie a v zásadě říká, že nejpozději každé 2 roky Evropská komise zhodnotí náš postup ohledně konvergenčních kritérií a podobně a navrhne Radě EU hlasování o tom, že se zruší ta naše dočasná výjimka, neboli ta výjimka z používání eura. Hlasuje se kvalifikovanou většinou a hlasují jenom země eurozóny, to znamená ne Česká republika. Znamená to, že o tom, že přijmeme euro, rozhodne někdo jiný. Pan premiér Nečas říkal, že o přijetí eura si rozhodneme sami a chtěl pro tuto záležitost referendum. My si myslíme, že takové referendum by bylo úplně zbytečné v dnešním stavu, protože jakýkoliv jeho výsledek by stejně nebyl závazný vůči smlouvám, které již máme uzavřené. Proto by premiér Nečas, pokud myslí toto jeho prohlášení vážně, tedy že bychom si o přijetí eura měli rozhodnout sami, tak by premiér Nečas měl vyjednat trvalou výjimku z používání eura, podobně jako jí má Velká Británie nebo Dánsko. Zítra, konkrétně tedy zítra večer, začíná v Bruselu setkání nebo jednání Evropské rady. Zahajuje se až večer, zahajuje se večeří a ráno v pátek je na pořadu podepisování přístupové smlouvy s Chorvatskem. Všichni víme, že v této přístupové smlouvě má být takzvaná Klausova výjimka a my si myslíme, že nyní je poslední příležitost, kdyby premiér Nečas mohl vyjednat trvalou výjimku z používání eura. Asi jste si ještě všimli včera v tisku, že Národohospodářský ústav Akademie věd vydal krátkou studii, ve které zhodnocuje důsledky pro Českou republiku v případě, že by se rozpadla eurozóna. Já jsem si tu studii krátce četl a mám za to, že byla vypracována opravdu velmi rychle. Jde o to, že ta studie se opírá o některé další prameny, například o studii ING Bank, která také rozebírá, co by se asi tak stalo v případě odchodu Řecka z eurozóny, nebo co by se stalo v případě rozpadu eurozóny. A tato studie v zásadě říká, že by se dostavil nějaký relativně hluboký, ale velmi krátký šok. Švejnarová studie Národohospodářského ústavu CERGEI v zásadě bere z této studie jenom toto prohlášení a říká, že pokud by se rozpadla eurozóna, tak Česká republika by utrpěla značné makroekonomické škody ve smyslu snížení HDP, ve smyslu zvýšení schodku státního rozpočtu a ve smyslu zvýšení nezaměstnanosti. Nevím jak vy, ale já jsem přesvědčen, že krátkodobé, velmi krátkodobé nepohodlí stojí za to vyhnout se dlouhodobé agonii.